Chci v picture Timmy. Co počkej, chceš taky něco natočit? Že bys si natočil, jak ty jedeš? Jo. Tak já ti dám kameru, pojď sem. OK, ale budeš jezdit pomalu. Jo? Tady to ti takhle dáme na ruku, pojď sem. Zkrš ty prsty, ty chobotnice. Takhle to drž. Takhle, Pájo, drž to tak. A jeď pomalu. No, jeď to tak. Tak mi to dej. Tak mi to radši dej. Ty bys něco nabořil, víš? Že, víš? Pájo, ty bys něco nabořil, víš? No vidíš. Má tam nohu, couvní. Ty, Jaromile. Jedem. Aha. A jde kávu. Tak jo.